před zakladatelem máš Japonce jednoho, dejme tomu, někdy mají tam i dva, pak máš zakladatele jiu Elio Gracie, pak máš někde, záleží, jestli to je větve jeho nebo jeho bratra, tak máš Carlos Gracie a ty to jede. Ve světě jiu záleží, kolik lidí, když se budeme bavit o těch opascích, kolik lidí je mezi tebou a tím, co to založil, mezi Elio nebo Carlos Gracie. Pokud ten list je, že jich tam je 20, tak můžeš mít black belt, ale je to jak studovat právě v Plzni. Když máš Helia, pak máš Hyksna, pak máš Korona a pak seš ty. S tím, že ten Hickson tam ani nemusí být, protože Kron se učil i od, i od Hylia, protože ho taky zažil. Ale Hickson tam jenom z principu, protože Hickson je Hixena, a Hickson je legenda. Tak mezi tebou a zakladatelem jsou dva lidi. Přímo si i potkával si na toho zakladatele, což je Hickson. Hickson učil každou středu v Kronové škole lekci.